Takže jsme v Ralsku a v místě, kde se nacházela zaniklá věž Strážov. Měla by tady být strážovská jeskyně. Já tu se půjdem podívat, aby mohla být teoreticky tamhle. A měly by tady být nějaké sklepy, které se zachovaly z bývalých domů tady ve Strážově, ale to zatím ještě přesně nevím kde. Tady těch vesnic je poměrně hodně, které zanikly a zanikly vlastně tím, že tady byl vytvořen vojenský prostor Ralsko. Byly srovnány se zemí. Jsou tady pouze nějaké terénní nerovnosti a měly by tady být částečně dochovány pozůstatky sklepů, které se nacházely za konkrétními domy a byly tesané do skály. To uvidíme, jestli najdeme. Tam se dopadá ještě na tu ceduli. Takže tam pro naše pátrání teď není nic důležitého. Tam je pouze to, že tady byly vysázeny nějaké stromy. To jsou tady ty oplocené stromky, duby, jak je vidět podle listí, které ještě neopadaly. No, takže těch vesnic a samotných usedlostí tady v tom Ralsku bylo poměrně hodně. Je to veliký prostor. Patřil sovětské armádě. Teď se to uvolnilo, teď už se tady dá pohybovat. Jsou tady turistické značky. Někde jsou tady udělány i pro kolečkové brusle trasy, nebo trasy, lepší asfaltky jsou vybrány a na nich se dá jezdit na kolečkových bruslích. Je tady několik hradů samozřejmě v Ralsku, Děvín, Stohánek, hrad na Dubovém vrchu, jsou tady Zbiny, Šlapka je tady, Křída a ještě několik dalších míst. Tadyhle vidíme právě ty terénní nerovnosti po těch domech. Je tady toho dochováno asi tolik, jako je dochováno v Lidicích. No, takže teďka přicházíme aspoň k největšímu takovému pozůstatku, k té strážovské jeskyni, která tady na katastru té obce Strážov se nachází. Je tadyhle před náma. Když se do ní mrkneme, je to taková jeskynka klasická a má tady ještě boční místo. Takový výklenek s ruskými nápisy samozřejmě, protože jak říkám, jednalo se o ruský prostor. A tadyhle máme takové vytesané sousoší lebek a podobných nějakých příšerek. Stejně tak tady na té straně je to takové astécké. Nějaký, tady je monogram GL. Takže stále na katastru obce v takovém lesíku, který určitě patřil také k obci podle toho vzrůstu těch stromů. Tady asi nebyl, když tady fungovala obec. A tamhle ten už vůbec ne. To jsou vyloženě malé stromky. Já to takhle jenom oběhnu. Já jsem si myslel, že některá ta obec tady zanikla, má to i své stránky, zaniklé obce Ralska. Měla i udělaný takovou záležitost, že před každou tou zaniklou usedlostí měla fotografii, jak ta usedlost vypadala, když byla funkční. Ale to se teda nejedná tady o Strážov. Jedná se zřejmě o nějaké další, které se tady nacházejí, protože tady se nic takového nenašel. Každopádně tady na té louce byl hlavní vlastně ten zhlub těch domů, které tady v té době stávaly.